zakázané umožnění. Zakázané uvolnění. Jeloučen hráč se
na číslo 19 Marek Radimáček na 2 minuty za podražení. Čas 8:26. Vyloučen hráč PSG číslo 87 Jan Madek na 2 minuty za hákování. Thank you.
Domácí hrají v plném počtu. Thank you.
na číslo 20 Michal Kuňařík na 2 minuty za hákování. Čas 17:42 za faul držení protihráče domácího týmu, kterým se provinil hráč číslo 9 Jakubáše, bylo nařízeno trestné střílení.
zakázané uvolnění. Zakázané. Bavil, že si to vyříkali, že žádný jako nějaké... Žádný to nezmění. Není. Thank you.
Čas 31:36. Vyloučen hráč týmu PSG Zlín číslo 74 Robert Sedláček na 2 minuty zavražený nárazek. Čas 32:29. Gól týmu sedí na čele hráč číslo 21 Roman Kuček. Přihrává je hráč číslo 8 Daniel Kýmen a hráč číslo 9 Michal Matěžko. Thank you.
čas 32:29. Gól mimo Setína v čele hráč číslo 21 Roman Kuček. Přihrávají hráč číslo 8 Daniel Kýmen a hráč číslo 9 Michal Matěžko.
probíhá poslední minuta druhé třetiny.
třeba jako jsou takové jako informace, jak to hodnotuje teda v té Americe, to bylo někdy bylo. Nadšené, jo? I ty jako zápasy, to bylo asi něco jiného. Myslím, že jsou věci, které musí posunout. Slováčky, že je to trochu znám, že jsme měli dva kámy, čas 45.16. Vyloučen hráč týmu PSG z tým číslo 73 Vlastního Hrnka na 2 minuty za Prostěch. Domácí hrají v Počtu. Thank you.
Čas 48.34. Vyloučen hráč úseku na číslo 24 Poučů Klauda na 2 minuty za potažení. Čas 52.20. Vyloučené hráčky musí na číslo 21 Roman Průček na 2 minuty za vysokou gólu.
11 Lukáš Světlý. Já to neříkám jakože. Je to na hovno, ne? Offside.